Tak lidi, zdravím u další a taky finální části na datadisk ke hře Far Cry 5, který nese název Dead Living Zombies, neboli Mrtví živí. No a my se jdeme podívat na další film, režírovaný Guyem Marvelem, který nese název Rychle a zlověstně. Jdeme na to. It's a pizza! I didn't order a pizza. You didn't order a movie pitch, but I brought you one anyway. Picture this. We're in paradise. I mean, like, what could be better than a brewski and a babe on a sunny beach? I don't feel so good. I think I had too much to drink. Ah! You're a zombie! Smash! What's going on? Whoa! I'm, like, infected! Now, I forgot to tell you, our dude bro hero is the best fucking chemist in the world. He's got, like, Nobel Prizes and shit. He's gotta get to his lab at the hospital. It's a race against the clock. I can make the cure, or eat brains. This is bonkers, but I'm hooked. We start at the beach. Our hero doesn't have that much time to get to their lab. Much time? The hero should have practically no time. Yeah, sure, whatever. No dobře. Máme tadyhle přežít 7 minutek. Tak fajn. Let's go, budu se snažit. Můžeme takhle maximálně koukám boxovat, nemáme k dispozici žádný zbraně, což je poměrně škoda, ale co se dá dělat? Tak, fajn, uvidíme, jestli tadyhle něco najdeme po cestě, ale zatím tu teda nevidím nic, co by stálo za sebrání nebo něco, nebo prakticky vůbec nic, kruci. Tak, fajn, novina, tohle to bude o něco lepší. You met a monster. Next time anyone acts like a monster to you, become the bigger monster. You're right. All his ideas sucked. Fuck that guy. Tak, vydá. No, nemůžeme tady nějakým způsobem střílet, ale... Mrskněte sebou do laborky. Jdu na to, tadyhle asi projedeme tuhletu pláž. Tak, zdravíčko kámo, jak se vede? Sakra, abych to auto neměl roztřískat kompletně. Tak, fajn, hezky pomalu. A tadyhle máme další auto, vydá. Tak, fajn, já to asi prohodím, protože přece jenom... To už nebylo úplně v nejlepším stavu, po asi 30 sekundách jízdy, no a jdeme na to. Tak, fajn. Let's go. Tak, zdravíčko hoši, jak se vede? Tak, tohle to by bylo, já zase změním. Já zase změním vozidlo. Ať máme opět fungl nový, tak uhněte mi z cesty. Já hezky projíždím. Tak, fajn, vydá, wow, jak to tu projedeme? Dobrý. No, není to úplně nejakčnější scéna s mojím řízením, ale myslím si, že i tak se to našemu režisérovi snad bude líbit. Tak, projedeme tunelem plným ohně. Tak, fajn. A... Let's go.
there's soldiers protecting the hospital. And they see our hero as just another zombie. Yeah, they don't know. Tak, fajn, vypadá to. In his brain. Vypadá to, že tadyhle. Na nás ti šmejdi nabíhají ve velkým počtu. Tak fajn, já bych měl jít asi dál, ale sakra, tak tadyhle to nepřežiju. Tady je tolik najednou, že kruce, já to asi budu muset proběhnout někde tadyhle. I když teda se nejsem úplně jistý, jestli tadyhle je nějaká cesta. Dobrý, tadyhle. Přes ten plot. Tak fajn, tohle to budeme muset přežít. Tohle to si vezmu, lékárničky se budou taky hodit. Děkuji moc za munici, no a my jdeme na to. Tak se ukažte vy sránči, tady jich bude. No jasný. Tak fajn. Doufám, že nás nepůjdou ještě navštívit. Hezky tadyhle ze zadu, protože to by vážně nebyl úplně příjemný střet. Tadyhle se bránit ze všech stran. Tak fajn, už tak je tady tolik, že je tak ustřílím. Tak jo, a to jenom popadali z těch střech. Hele, musíme jít dál, protože oni tam padají ve větším a větším množství. Takže se tady nemá smysl nějak zdržovat. Our hero has seconds left until he's full zombie. He makes the cure. Stops a zombie outbreak and, remember that girl? He brings her back! He's able to turn all the zombies back into humans! Even the zombies he shot or blew up or ran over. Fuck yeah! Total happy ending. Brilliant. It'll need a polish, but I want to direct this. That day changed my career. My first screen credit and paycheck. No, tak tady tenhle ten filmeček byl vážně docela krátkej, ale přišlo mi, že to doslova vyžadoval, takže asi tolik k tomu. No a my se jdeme teda podívat na poslední snímek s názvem Laboratoř smrti. Jde se na věc. Mutual friend said we should meet, so we're meeting. Sir, I have to say, it is an honor to be pitching to the king of the monster movies. You done kissing my ass, or should I book us a room? Come on, kid, give me the pitch. Picture this. A top secret lab. Alarms are blaring. Something's gone wrong. Blood splatter here and there. All over the walls. Chaos. But we don't see anybody or anything. Just shadows. We smash cut to a red phone. It's ringing on a nightstand. Our hero's gonna pick it up. Yeah, she's a badass woman in a quiet suburban house. Yes, Mrs. President? Shit, our hero's so important that she has a direct line to the president? The president goes, there's been an incident at a secret lab. If it gets worse, the world will end. Our hero says, on it. You got me hooked so far, kid. Everything our badass hero needs is at the drop point. Including a gun, ammo, and a sweet jet ski provided by the US of A. I fucking love jet skis in movies. Tak, sorry za menší střih, pokračujeme dál, no a my si asi vezmeme tento vodní skútr. A rovnou vyrazíme, že jo? Tak, fajn, opět zombie medvěd. Wow, kruci. Tak tohle se hádám úplně stát nemělo ještě, že s tím vývojáři asi tak trochu počítali, že se najdou hráči, kteří nedokážou skočit ani takovýhle primitivní skok, ale co se dá dělat, tak fajn.
To je ten medvěd, sakra. Ale no tak. Neříkej mi, že to je ten blbej medvěd. Kruci. No, mám takovej dojem, že tady se to vážně mělo prosvištět na tom skútru a vůbec se nezastavovat. Kruci, doufám, že tady bude ještě nějaký další, protože já tady prostě odstavím kterýkoliv, který, no, tady najdu. Tak jo, oni za mnou vážně všichni jdou. Sakra. Jak já se tady schovám, hele, tadyhle je nějaký žebřík nahoru. To by mohlo fungovat. Tadyhle vylezu nahoru a nikdo mě snad nesejme. Dobrý. Tak jo, uvidíme, jak to dopadne. Ale stejně to tady budu muset nějak vystřílet a rozhodně musím odstranit tamhle tu mutační stanici. Tak, fajn, mám ještě nějaký granáty, což by mohlo fungovat dobře na ty medvědy, ale taky na odstranění té stanice, takže já si budu muset stejně slíst dolů. No a pořádně je odstranit, sakra, jak oni tady vylezou, ha? Tak, oni normálně lezou po těch žebřících, tak to je skvělý. To je vážně excelentní. Tak jo, ne, to jsem nechtěl úplně. To jsem úplně v plánu neměl, ale hodíme vám tadyhle nějaký granát. No, myslím si, že to mělo nějaký ten účinek, co říkáte, hoši, sakra. Já nechci prostě líst na ten žebřík a ono mě to pořád nutí. Tak jo, vy si chytněte granát ještě. Tak jo, jak je to úplně odhodí do vzduchu. Tak, ty tady ani nemáš co dělat, že jo? Tak, myslím si ale, že vás za nějakou tu dobu pořešíme takhle ze vzduchu. Nebo spíš z týhletý vyvýšenější pozice. Sakra, ale proč mě to pořád hází na ten žebřík, kruci? Když tam vůbec nechci. Tak, no jasný, že jo? To je neuvěřitelný tohleto. Ještě mě ten zombík zhodí mezi tu zvěř. A bude to úplně ideální, hele, parej dolů. Já vždycky takhle tou baseballkou asi odhodím. A potřebuju se zbavit. Hlavně těch zvířat, sakra. Tak, co ty? Tak jo, ty asi taky ještě nejsi dole. Tak, dobrý. Hele, jdeme zničit tu mutační stanici, protože oni vždycky potom přece... Je to hnedka nějako zabije, nebo ne? No jasný, že jo. No, tohle to už jsme uměli udělat dávno, než jsem se tady stihl vystřílet skoro všechny náboje, ale... co se dá dělat, tak jako tak sejmulo to i tady tohle, jo, vypadá to, že jo. Lékárnička je moje, skvělý. Takže jo, myslím si, že jsme vyhráli alespoň tak na půl. S tím, že teda můžeme tady naskočit na tenhle ten další novej vodní skútr a snažit se tady ukázat alespoň trošičku lepší dovednost v tom ježdění. Ještě tady prozkoumám ten táboráček, jestli náhodou se zde nenachází něco, co by stálo za prozkoumání, ale je tady jenom tohleto pádlo, který teda nevím, jestli úplně využiju, ale no, můžeme to prolíst tadyhle, no jasný, sakra. No, tady tihleti, ale vážně nic nevydržej, kruci. Zatímco ti medvědi jsou jako terminátoři. Tak, fajn, tady už to asi bude vyžadovat ten skútr, asi tady nebudu chodit nějako pěšky. Ještě se tady podíváme do té budovy, jestli náhodou tady není něco, jo, nějaká munice.
Alespoň to se bude hodit, ale ne, vypadá to, že ten skúter přece jenom nebudeme potřebovat. My se tady radši projdeme lesem. A sejmeme tady ještě pár zombí rosomáků. Tak, co teďka? Tady ale, že by byla ta tajná laboratoř už, no vypadá to na nějaký ten bunkr. Vypadá to, že by to mohlo být ono. Ale dostal jsem nápad. Tak jo, dostal jsem zajímavý nápad. Na to, že si takhle ulehčíme tadyhle práci a samozřejmě i munici a vezmeme si tadyhle. Nebo zasedneme za tuhletu zbraň, ale vypadá to sakra, že to nebylo úplně tak nutné na tyhle ty dva týpky, kteří tu stáli. Tak tohle to si vezmu, to je zase to AKčko v té M-kový verzi, jasně. No, tak jo, asi se teda vydáme rovnou do toho bunkru, že jo. Tak jo, jdeme to otevřít. Uvidíme, co na nás čeká uvnitř. Then our hero sees blood and guts. No, it should be R-rated blood and guts. What about unrated, vomit-inducing, banned in theaters blood and guts for the Blu-ray? Tak tohle je vážně šílené, dívejte se na to. Tohle je, tady asi padlo tolik krve jako ve filmu Lesní duch. No dobře, nebo v českém překladu, v anglickém je to samozřejmě Evil Dead, ale... Tak, jen se ukažte, tady začínají teda nabíhat opět v solidním počtu. No ale to můžeme rozstřílet, ale nevím, jestli nám to k něčemu úplně bude. Možná bychom tím vyhubili pár těch týpků, ale... těžko říct. Tak, fajn. No, tak to je paráda. A co teďka? Tak, tadyhle. Tak, ještě nejseš dole. Tak jo. Tohle to si jak se minul, kámo. Tohle to ti úplně nevyšlo, naštěstí tohle to není výbušný, jinak bych se pravděpodobně teďka rozstřelil. No, co se dá dělat, tohle to máme. Tak, a jsme teda na dalším patře, by se dalo říct. Tak jo, co ty tam? No vydá, sakra, to se tady tihleti zombí vlci. Tihleti zmutovaní sráči tadyhle na nás začnou útočit. Tak, fajn. Rozstřílíme tady všechny televize, no prostě všechno. Tak, co, vy jste zavření, vás teda snad likvidovat nemusím. Tak, fajn, dobrý, no jenže jak já se dostanu dál, ha? Hledejte tajnou laboratoř. No já bych ji rád našel, ale já teda nevím. Tak počkat, tu vestu si vezmu. Vydá, tadyhle asi bude nějaká cestička dál. Tak, hele, vydá. Tak, tohle to jsem vyhodil, ale to radši tu spas 12 vezmu za tu MP5, či co to bylo. Tak, dobře, a měli bychom pokračovat opět dál. A to tadyhle, sakra, tady je těch výbušnin a všeho.
Tak, vede to ještě někde? No, vypadá to, že jo, co ty tady děláš, kámo? No, spíš ty výbušniny jsme měli využít na tady tohleto svinstvo, co na nás teďka nabíhá, ale s tím už asi nic neuděláme. Tak, rozhodně ne teďka, dobrý, bereme AKáčko. Počkat. No, vydá. Alespoň nějak jsme to tu vyčistili. Tak, nemáme ani sakra. My nemáme ani žádný granát či něco, jak já to tu budu likvidovat v takovým počtu. Tak jo, tohleto. Tohleto je trochu přepal. Tak, fajn, tady by se hodila nějaká tureta či něco. Tak, fajn, ale už to řídne čím dál víc ten počet, se mi zdá, ještě že tak. Fú. Tak, ještě pár jich tady je. Ale jo, vypadá to, že už jim jaksi došli, no dobře, nedošli, kruci. Tak, jo, mám plán. Tak, sejmulo to alespoň nějakou část z vás. Jo, vypadá to, že to splnilo nějaký ten účel. Tak, fajn, ještě pár jich tady naběhne. Sakra, to je vždycky takovej, taková horda. To je skoro jako v Days Gone. Tak, přebijeme, musíme se posunout dál, protože nevím, jestli by tady jako vůbec přestali v nějakým způsobem nabíhat. No, vydá. Tak to jo, hele, tohleto se hodilo rozhodně. No, něco dřív, protože tam nabíhal takovej počet. Tak, lékárničky si taky vezmu, i když teda ty jsem nějak extra nepoužil. Za tuhletu brokovnici si hodíme, co bychom si tadyhle hodili, je tady plamenomet, což rozhodně by nemusela být špatná volba, takže ten plamenomet vezmeme, za AKčko si hodíme, nevím, jestli bychom si neměli nechat nějakou brokovnici. No tak fajn, omlouvám se za menší střih, každopádně jsem si teda tadyhle seskládal ten arzenál, nechal jsem si tady tu brokovnici, vzal jsem si tady tenhle ten lehký kulomet, plamenomet a tadyhle škorpíka, no a myslím si, že můžeme jít asi rovnou na věc, že jo? Tak fajn, už tady nabíhaj. Tak vyzkoušíme toho škorpiona, no, nejsem si jistý, jestli to byla úplně správná volba, ale jo, vypadá to, že jo, likviduje to celkem hezky. Tak se ukažte, hoši. Máme rozsekat tuhletu mutační stanici. Jdeme na to, tak já se tady přebiju. A jen mi pokte do rány, hoši. Tak, fajn. Už jdete na hostinu. Jo, vypadá to, že jo. Sakra, jich tam je. Hele, sežerte si ještě granát. Já to tady přebiju. Tak, fajn, co tady tenhle ten sráč dovede, kruci. Tak, ještě, že tu jsou ty lékárničky. Tak, je dole. No, vypadá to, že jo. Ten se tam zapátne. Ne, není dole. Sakra, ten má výdrž. No, tak jo, ještě, že jsem se tady mohl dojít pro tu munici. Tak, teďka to s váma bude o dost jednodušší. Tak, ještě tadyhle vidím tu jednu stranu. Tak, je to svítící, to mám taky rozstřílet. Je to ještě ta jedna kapsle, nebo není? Tak jo, ti tady lezou, ale jak na běžícím páse, ne, vypadá to, že to už ne. Tak, zase tenhle ten
kruci! No tak, kde mám jít? Tadyhle? Tak, už za náma běží. Přes tyhle ty dveře se nedostaneš, kámo. Tak jo, kruci! Nebo dostaneš? Jo, vypadá to, že se dostal. A s přehledem, tak chytej. Tyjo, konečně. Kruci. Tak, všechno máme dobyto. No, alespoň že tak, ale ta munice, sakra, ještě nějakou tu munici. No dobrý, něco málo jsme nabrali. Tak, konečně. Jdeme rozstřílet ten zbytek, co tam ještě zbyl. Tak jo, ještě tady jste, hoši. No, ještě jich tu pár je. Tak se ukažte. Ale já už se teďka vážně jdu soustředit. Na tu mutační stanici. Tak, je to vyřešeno. Tak, počkat, rozmlaďte potrubí slizem. Jo, se slizem, já jsem si říkal. Tak, počkat, tadyhle to bude chtít asi nějakou únikovou cestu. Let's go, otevřeme tyhle ty dveře. Tak, má se jít tadyhle, já doufám, že jo, a věřím v to, ale... Tak jo, vrhneme se dolů. Our hero goes home after a long night of saving the world, and just as her eyes close, the bedroom door opens. It's her kid. Good morning, Mommy. Our hero smiles. It's fucking beautiful. I love the message, the character, the emotion, the everything. This is gonna be an award-winning franchise, kid. The budget for a movie like this is huge, and you've never directed before, right? I made video games. Worthless. What about directing something as a tryout? Yeah, I'm down for that. The first director ran off with a cult. So, how do you feel about Montana? No tak jo lidi. Tohle byl datadisk ke hře Far Cry 5, který nese název Dead Living Zombies, neboli mrtví živí. No a já jsem příjemně překvapený. Co se týče mýho hodnocení, tak tohle DLC bylo asi nejzábavnější. Byla to prakticky non-stop akce, kterou ještě zpestřili vtipný hlášky Guye Marvela a fungovalo to vážně skvěle. Dostali jsme do toho ještě několik zajímavých prostředí a za mě fakt paráda. Každopádně pro tuhle finální část a celou tuto sérii už to bude tak všechno. Pravděpodobně se jedná o poslední video, který vydám v roce 2022, no a na příští rok si opět dáme nějakou další pecku. Já vám teda všem moc děkuji za podporu u této menší série a taky celkově za podporu u mých videí, co vyšly tento rok, no a pro dnešek už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!